pokud vláda takhle vydává peníze, tak nemůže říkat, že nemá peníze pro české občany. Jo? To tak není možný. Oni se stále vymlouvají, že jsme zadluženi, není to pravda a musí podporovat hlavně tady naše lidi, kde střední třída má skutečně velký problém a samozřejmě i plno lidí, kteří jsou sami samoživitelky a tak dále. Příspěvek na mobilitu dávali směšných 600 korun, nadace Agrofertu dává 2000 měsíčně, takže nech neříká, že nemají peníze pro naše lidi. Pokud mají pro Ukrajinu stále peníze, musí mít i pro naše občany České republiky. Tak my už jsme tady zmiňovali, ale ta vládní opatření, která dostávají peníze k lidem. Nedostávají se peníze, neříkejte to. Tak mluvili jsme tady se o zastropování cen. A jaké? Vždyť oni to zastropovali. Ne. Oni to zastropovali na, velice vysoko a měli to zastropovat na 1500 korunách, jak to navrhovali Slováci a Macron to udělal na 1150. Proto má Macron nejnižší inflaci v Evropě, protože to zastropoval na 46 euro megawatt.